Dobré dopoledne, vítáme vás u našeho pravidelného webcastu. Zase jsme si pro vás připravili spoustu zajímavých témat. Moje jméno je Tereza Petrášová a kromě toho, že vás tady dneska uvedu tak do témat, tak vlastně budu mít jedno z dnešních témat jako prezentující. Ráda bych vám představila agendu a své kolegy. První vlastně s tématem změny v oblasti zákona o zaměstnanosti od 1.7. a dalších imigračních aspektů bude shrnovat Aleš Průcha. Potom předáme slovo Tomáši Brandejsovi, který okomentuje aktuální stav připravované novely zákona o DPH. Pak se krátce dotkneme tématu pilíře 2, takzvané globální minimální daně a aktuálnímu přístupu v České republice k implementaci potažmo novelizaci tady té nové legislativy. A závěrem předám slovo Kateřině Fraňkové, která shrne dotační novinky. Přeji příjemný poslech a předávám slovo Alešovi. Tak i ode mě přeji pěkné dopoledne. Moje jméno je Aleš Průcha, pracuji jako imigrační manažer v Deloitte 6. rokem a rád bych vás tady seznámil změnami v oblasti zákona o zaměstnanosti z imigračního pohledu. Potom bychom si řekli něco málo o dočasné ochraně ukrajinských státních příslušníků a ještě nějaké důležité fragmenty, které se teď v nejbližší době z imigračního pohledu chystají. Tak jako u všeobecně výdělečných pobytů, tak i u modrých karet musíme v rámci žádostí dodržovat určité zákonné požadavky. V našem případě se bavíme o minimálním mzdě pro tento typ pobytu. A od 1.5.2024 se výše minimální mzdy pro držitele modrých karet zvedla na 65 012 korun za měsíc, což je zhruba 1,5 násobek průměrné hrubé mzdy v České republice za loňský rok. To je takové opakování a teď ten důležitý bod, kvůli kterému tady zejména jsem. Jedná se o novelu zákona o zaměstnanosti, která přináší vlastně ve dvou vlnách docela značné změny. Jedna ta vlna vlastně proběhla od 1. ledna, kdy se upravovala definice nelegální práce, spojená vlastně s agenturami práce, zprostředkování zaměstnání a úprava sankcí za nelegální zaměstnávání obecně. A potom ta druhá část, která bude vstupovat v platnost teď od 1. července, kde je teda velmi důležitá změna. Kromě jiného se bude jednat o povinnou elektronizaci informační povinnosti zaměstnavatele při nástupu cizince do zaměstnání. Abych to nějak zjednodušil, zaměstnavatelé do toho 1. července stále mohou zasílat například hlášení elektronicky přes e-mail nebo mohou posílat poštou či donést osobně na úřad hlášení. Nicméně od 1.7. už to nebude možné a bude se muset veškerá hlášení, to znamená jak nástup cizince do zaměstnání, tak změna anebo ukončení zaměstnání hlásit elektronicky. Pro tenhle ten způsob v podstatě Ministerstvo práce a sociálních věcí nachystalo tři možné cesty, jakým způsobem to hlásit. Jedním je teda rozhraní Ministerstva práce a sociálních věcí. Je to v podstatě aplikace České správy sociálního zabezpečení a poté ještě dva další způsoby, kde se jedná zejména o hlášení přes datové schránky zaměstnavatele. Momentální situace je taková, že všechny tyto tři způsoby jsou nějakým způsobem pořád v běhu. Nicméně ministerstvo slibuje, že do 1. července všechny ty úpravy stihne, tak aby zaměstnavatel mohl bez problémů nástup zaměstnanců hlásit. Momentálně takové jako velké téma, které je s tím spojené, je v podstatě
hlášení na základě plných mocí toho zaměstnavatele, pokud zaměstnavatel má nějakého poskytovatele služeb přes plnou moc momentálně. Toto není možné, ale znovu Ministerstvo práce a sociálních věcí vlastně slibuje, že všechno k tomu inkriminovanému datu, to znamená 1. července, napraví a způsob elektronicky hlásit přes datové schránky i na základě plné moci bude možný. To je taková velmi jedna důležitá změna. Kromě této změny bych jsem se ještě rád pozastavil u takzvaných hlášenek volných pracovních míst, což je v podstatě test trhu práce pro cizince ze třetích zemí a úřad práce, pokud ten test trhu práce na to neobsazené pracovní místě bude neobsazený déle než 6 měsíců, tak to volné pracovní místo může z té evidence smazat. S tím je spojená i změna, kdy zaměstnavatelé byli zvyklí v podstatě u zaměstnanských karet vyvěšovat takzvané hlášenky volných pracovních míst a potom čekat od 10 do 30 dnů, než proběhne test trhu práce. Nicméně ta doba, kdy ta hlášenka takzvaně propadne pro zaměstnance ze třetích zemí, se zkrátí na nulu. To znamená, že bude možné v momentě, kdy se hlášenka volného pracovního místa vyvěsí, ji v podstatě okamžitě použít. Dalším takovým velmi třaskavým tématem, které vlastně zítra bude procházet vlastně schvalovacím procesem, je novinka týkající se vybraných státních příslušníků, kteří budou mít volný vstup na trh práce. Jedná se teda o příslušníky Kanady, Spojených států, Jižní Koreje, Japonska, Austrálie, Velké Británie, Nového Zélandu a nyní tam ještě přibyly další tři státy. Jedná se o Singapur, Tajvan a Izrael. Příslušníci nebo držitelé pasů těchto zemí získají volný vstup na trh práce, nicméně neznamená to, že by mohli přijet pouze s pasem a začít vykonávat závislou činnost, takzvané zaměstnání. Vždy budou muset disponovat nějakým dlouhodobým povolením pobytu. Pravděpodobně a jako nejvhodnější se jeví například zaměstnanecká karta v takzvaném neduálním režimu. To by bylo teda k novinkám týkající se novely zákona o zaměstnanosti od 1. července. A nyní bych sem vám rád připomněl situaci týkající se uprchlíků z Ukrajiny, kteří působí zde v České republice. Jak je všeobecně známo, uprchlíci z Ukrajiny disponují na území České republiky většinou vízem za účelem dočasné ochrany, které je možné vždy obnovovat. To znamená, ten způsob je udělaný dvoufázově. Člověk nebo Ukrajinec se registruje v systému a potom na podzim si musí dojít pro platný pobytový štítek. Konkrétně teda vždy se jedná o září. Chystá se novela tohohle z toho způsobu s tím, že by bylo možné získat dlouhodobý pobyt za účelem té dočasné ochrany. Bylo by to teda pouze pro ty ukrajinské státní příslušníky, kteří jsou výdělečně činní a budou muset splňovat ještě další podmínky, to znamená například délka pobytu v České republice musí činit minimálně 2 roky a musí být bezúhonný. Jak už jsem říkal, budou muset být i ekonomicky aktivní, to znamená většinou se bude jednat o nějaké zaměstnance. Co se týká obecné situace a výhledu vlastně o ukrajinských státních příslušníků,
tak jak již v médiích jako velmi rezonovalo, tak Ukrajina v podstatě pozastavila konzulární služby pro muže, kteří splňují parametry pro odvod do armády. Konkrétně se to teda týká mužů v zahraničí ve věku 18 až 60 let. Abych to přiblížil, v podstatě pokud tito muži na Ukrajině nebo v zahraničí by chtěli nějakým způsobem vyřizovat si jako víza nebo nějakou další pobytovou agendu, nemělo by to být možné. Česká republika umožňuje svým způsobem na základě čestného prohlášení, kdy ten jednotlivec slíbí, že například při obdržení víz podepíše čestné prohlášení, že může zemi opustit, nicméně nespolíhal bych se na to. Momentálně ty podmínky jsou velmi, velmi omezené a v podstatě už jsme se setkali i s takovými případy, kdy se jednotlivec dostal do nepříjemné situace. Co se týká získání nového pasu, tak je to s tím vlastně spojené. Ukrajinský státní občan nemůže v současné době žádat si tady na zastupitelském úřadu o prodloužení svého pasu. Týká se opět teda těch mužů v tom odvodovém věku, nebo pokud bude chtít nový cestovní doklad vydaný Ukrajinou, bude se muset dostavit přímo na úřady, které sídlí na Ukrajině. Co se týká nějakých dalších možností spojených v podstatě s pobytovými pobyty výdělečného typu, tak vlastně od 1. ledna je možnost podávat žádost o zaměstnanecké karty, což předtím nebylo možné. Ukrajinci disponovali pouze dočasnou ochranou. Tady chci teda zdůraznit, že při té žádosti o tu zaměstnaneckou kartu se musí jednat o program ekonomické migrace, v rámci kterého ten Ukrajinec bude žádat. Může žádat o modrou či kartu vnitropodnikového zaměstnance a je třeba stále myslet na podmínky, které se váží jako s nějakým jiným pobytem toho ukrajinského státního občana. To znamená, pokud ukrajinský občan například obdržel dočasnou či mezinárodní ochranu na území jiného členského státu, tak může ten, kdo ji například obdržel v Česku nebo si o ní požádal, tak ten nárok na jiný pobytový titul bohužel nemá. To je z mojí strany všechno. Děkuji velmi za pozornost. V případě dotazů budu mít uvedené svoje kontaktní údaje v prezentaci. Ještě jednou děkuji za pozornost a přeji hezké dopoledne. Když se podíváme teď na další téma, kterým by měl být aktuální stav připravované novely zákona o DPH, který nám představí Tomáš Brandejs. Tak Tomáši, prosíme tě o slovo. Děkuji. Můžeš prosím tě promít to další slide? Tak, dobrý den ode mě. Pár slov k novele, mám na to zhruba 12-15 minut. Ta novela se těžko za ten čas dá stihnout. Já jsem se rozhodl, že vám nebudu přednášet uceleně veškeré oblasti z té novely, to by skutečně nešlo, ale že vám spíš připomenu, jakým vývojem ta novela prošla zhruba od února, března 2024, kdy jsme si o ní možná poprvé ve větší míře povídali a co se v té novele vše změnilo. V závěru připomenu zásadní témata, kde se naopak nemění nic a která budou mít určitě velký dopad na biznis jako celek, na všechny podnikatele zcela určitě. Tak první věc, která se výrazně posunula, tak je ta, že ministerstvo financí, které tu novelu připravilo, tak už ji poslalo do vlády. Takže novela teďka leží na vládě. Ministerstvo financí nadále tedy sbírá ještě i připomínky od
odborné veřejnosti a má potřebu s vládou komunikovat ještě nějaké možné změny. Nicméně dneska byste tu novelu našli na odoku nebo eklepu na vládních stránkách ve stavu, který bude pravděpodobně velmi odpovídat tomu, co nakonec bude nebo vstoupí v účinnost od roku 2024. Takže je to na vládě, vláda by o ní měla jednat, dejme tomu v červnu, a předpokládá se, že tedy novela se stihne. Na druhou stranu, ta verze novely, která dneska leží na vládních stránkách, tak má navrhované různé posuny účinnosti oproti původnímu znění. A účinnost nebude primárně 1.1.25, jak jsme předpokládali, ale je tam hodně věcí, které se asi po tlaku lobbystických skupin nebo odborných nějakých tlaků posunuje o několik měsíců až let. To znamená, budeme tam mít celou oblast, která se bude týkat nemovitostí, tak ta se posune s účinností až od 1.7.2025. Budeme tam mít velkou oblast, která se týká finančních činností, kdy pro určité subjekty tady u nás na trhu nebylo příjemné, že by měli povinně začít zdaňovat své plnění, které mnoho let osvobozují, a ministerstvo financí ustoupilo a ještě jim nechá rok dalšího odkladu, takže od 1.1.26 finanční činnosti. Od 1.1.26 budou nabíhat i možné různé vrátky. Jsou tam různé možnosti, jak vracet DPH zahraničním osobám. Původní návrh byl, že by to mohli využívat osoby od 1.1.25, ale ta účinnost se prostě odkládá na 1.1.26. A budou tam dokonce i oblasti, které budou mít účinnost i pozdější, takže například změna v pravidlech, jak přistupovat k dotacím, zda zahrnovat dotace do zákonu daně, tak ta by měla nastat až v roce 28. Jo, takže ta novela se poměrně účinnostma rozprskla. Nicméně nadále jako velká část bude i od 1.1.25 stále účinná, to určitě. Především určitě ta zásadní témata bez dalšího posunu, která vidíte na spodní části toho slajdu, ta zrovna jsou ty příklady toho, kdy skutečně tam odklad není navrhován, takže od příštího roku. Tak pojďme zpátky na tu horní část toho slajdu, účinnost jsem projel. Teď bych vám řekl, co se té novele za ty 3 měsíce udělalo nově oproti původnímu znění. Velké zásahy ta ministerstvo financí učinilo v oblasti nemovitostí. Do paragrafu 56 a 56a sahalo znova. A v podstatě koncept, který vymyslelo, který měl platit od 1.1.25, teď už od 1.7.25 po změně té účinnosti, tak znova trochu pozměnilo. Ten koncept byl namyšlen tak, že jakýkoliv převod nemovitostí v průběhu 2 kalendářních let následujících po roce, kdy nemovitost byla postavená a skolaudována, tak jakýkoliv ten převod nemovitostí by měl být zdaněný, pokud v rámci těch 2 let dojde k nějaké podstatné změně té nemovitosti, případně pokud to bude vůbec úplně historicky první prodej této nemovitosti. To znamená, v zásadě se velmi zúžila možnost, jak zdaňovat převody, zdaňovala povinnost, jak zdaňovat převody nemovitostí jenom na první převod nemovitostí, který se uskutečnil v rámci prvních 2 let následujících po roce, kdy ta nemovitost byla skolaudována. Případně ve 2 letech po podstatné změně této nemovitosti. Tento koncept malinko byl pozměněn. Ty 2 roky následující po kolaudaci ministerstvo financí už teďka namyslelo jinak a v té novele najdete klouzavě 24 měsíců. Jo, takže prvních 24 měsíců po kolaudaci nemovitosti je potřeba sledovat, zda ta nemovitost je prodána, tak první den prodej je zdanitelný,
jakékoliv následující prodeje, i kdyby nastaly v těch 24 měsících, jsou osvobozené. Ledaže by v průběhu té doby došlo k podstatné změně nemovitosti. No a podstatná změna nemovitosti se oproti té původní verzi také dramaticky posunula. My dneska známe podstatnou změnu nemovitosti, jakože to je výdaje převyšující 50% nějaké hodnoty nemovitosti stanovené před započetím těch prací na nemovitosti. Nově to mělo být sníženo na 30%, ta laťka, no, ta výdaje stojící 30% hodnoty nemovitosti stanovené před zahájením prací. Nicméně naprostá novinka je ta, že v novém znění té novely je uvedeno, že těch 30% se poměřuje k ceně, která bude dosažena při prodeji té nemovitosti po ukončení té podstatné změny. To znamená, máte nemovitost, začnete na ní něco technicky zhodnocovat, vložíte do ní několik milionů korun a v okamžiku ukončení těch prací vlastně nevíte, zda ten následný prodej bude osvobozený nebo zdaněný, protože ono bude záležet na tom, jakou cenu vyjednáte při tom následném prodeji. Tak to mi připadá jako výrazně nepříjemná změna, ale bohužel je tam. Tak v oblastech nemovitostí se už nic víc za ty 3 měsíce nestalo. Režim přenesení daňové povinnosti. Tam ministerstvo financí původně navrhovalo, že od příštího roku by se měl aplikovat režim přenesení daňové povinnosti na úklidové práce, vybrané navíc úklidové práce. Ne úplně všechny, bylo to navázáno na CZCPA. Nicméně bylo to tak složité a chaotické, že v podstatě ministerstvo financí od toho upustilo. Takže pokud jste zaznamenali, že by měl být režim přenesení daňové povinnosti na úklidové práce, tak už to zase můžete pustit z hlavy, nebude. Základ daně, tam měla být významná změna v oblasti určení základu daně v obvyklé tržní ceně při prodejích zaměstnancům nebo blízkým osobám těchto zaměstnanců, takže třeba manželovi zaměstnankyně, tak základ daně měl být určen v tržní ceně podle původního návrhu té novely. Dopadalo by to například, kdyby se zaměstnancům prodával notebook za 100 korun, případně třeba synovi zaměstnance notebook za 100 korun byl vyřazen a prodal se za tuto velmi nízkou cenu, tak by se musela odvádět DPH z nějaké běžné ceny, kupříkladu 3000 korun. Podobně to mělo dopadat i na jakékoliv služby, které zaměstnanci čerpají za zvýhodněné ceny od svých zaměstnavatelů. Nakonec to tak nebude. Nakonec ministerstvo financí ten základ daně v ceně běžné bude aplikovat podle návrhu novely, by mělo aplikovat pouze v případě, že bude za sníženou netržní cenu prodávána nemovitá věc zaměstnanci. Takže jakékoliv prodeje běžného zboží, movitého, nebo jakékoliv poskytování služeb, například drážní jízdenky zaměstnancům Českých dráh za symbolickou cenu prodávané dneska, tak to se nadále nebude dodaňovat z tržní ceny, ale bude podléhat zdanění z té sjednané nízké ceny. Tak finanční činnosti, tam už jsem avizoval, že došlo k odkladu některých finančních činností na účinnost až od roku 2026. Skutečně některé finanční činnosti nejde udržet, aby zůstávaly osvobozené podle zákona DPH, protože směrnice o DPH prostě o to osvobození nepřipouští. Tak ministerstvo financí chtělo, nebo původně navrhovalo, aby se začala zdaňovat veškeré činnosti burzy, aby se začaly zdaňovat veškeré činnosti burzovních makléřů, kteří spravují portfolio pro cizí subjekty, pro třetí subjekty, pro své zákazníky. Aby se začaly zdaňovat činnosti České pošty, které v mnohé míře vlastně vstupují bankovní instituce, jako například vybírání plateb obyvatelstva, SIPO. No, toto všechno navrhovalo, ale z některých věcí ustoupilo plně.
tak například činnost burzy by v podstatě i podle názoru ministerstva skutečně nakonec osvobozená být mohla. Takže vypořádávání burzovního obchodu by osvobozené být mohlo. Ale vše ostatní v podstatě skutečně zdaňováno být musí. Ale došlo tam odkladu až o ten jeden rok, takže všechny ty ostatní finanční činnosti, které jsem tady vyjmenovával, budou zdaňovány od roku 26. Ta změna tam v podstatě je v tom, že ty burzovní obchody teda se budou i nadále osvobozovat bez nějakého časového omezení. Tak skutečné sídlo je koncept, který zákon o DPH zná už zhruba 15 let. A pravděpodobně ministerstvu financí připadalo, možná celé finanční správě připadalo, že je poměrně neuchopitelné. Ono to skutečné sídlo chce říct, že nezáleží na tom, kde máte zapsáno v obchodním rejstříku sídlo, ale záleží na za skutečném místě vedení, tam, kde se přijímají zásadní rozhodnutí, tam, kde se schází obchodní vedení společnosti, tak tam vzniká skutečné sídlo, které hraje roli pro účely určení, kde je usazen ten subjekt pro účely DPH. Nicméně, asi se teda ministerstvu ten koncept nedaří v praxi úspěšně implementovat, protože ono to je jako i složité jít za plátcem daně, říct dobrý den, my jsme tady SRO, založeno tady, je zapsáno v obchodním rejstříku, máme sídlo Jakubská 1, Praha, ale ve skutečnosti máme skutečné sídlo v USA. No ten správce daně nevěděl, jak takovéhle společnosti vlastně registrovat, jestli jsou to české společnosti, nebo jestli je má brát jako společnosti usazené v zahraničí. A nejspíš na to právě reaguje nový návrh v novele, který říká, že skutečným sídlem je místo, kde se schází vedení, případně kde jsou přijímána zásadní rozhodnutí pro toho plátce, případně místo, které je zapsáno v obchodním rejstříku. A tenhle ten dovětek, případně místo, které je zapsáno v obchodním rejstříku, je úplně úsměvný v podstatě, protože ta definice skutečného sídla tím pádem bude naprosto vyprázdněna. Ono se to znova vrátí vlastně, že skutečné sídlo bude tam, bude to, které je zapsáno v obchodním rejstříku a tím se vlastně spojí to skutečné i s tím administrativním sídlem. Je-li to záměr, tak je to až úsměvné, že ministerstvo to udělá takovým způsobem, místo aby tu definici úplně vyhodilo, tak ji v podstatě vykleští a vyprázdní, ale nechá ji zákonně. Případně to není záměr a možná, že se teda zase někdy příště budeme povídat o tom, že skutečné sídlo je a bude nadále skutečným sídlem. No a zásadní témata bez dalšího posunu jenom připomenu. Ten zákon o DPH by od 1.1.25 měl pro účely registrování se jako plátce pracovat s dvěma limity obratovými. Dneska známe jeden jediný 2-milionový limit a od příštího roku budeme znát dva. Bude to 2-milionový limit a bude to limit 2,5 milionů korun. Ten, který překročí 2-milionový limit, tak se stane plátcem. Ale nikoli hned, nikoli až prvním měsícem nebo druhým měsíce následujícího porodní překročení jako dnes, ale až prvním dnem roku následujícího po roce, kdy byl překročen ten limit. Takže bude tam klidně i 12 nebo skoro 12 měsíční mezera od překročení 2-milionového obratu do data, kdy se ta osoba stala plátcem. Ale přibude nám tam druhý limit, ten limit 2,5 milionu korun, který naopak bude říkat, že pokud jste překročil limit 2,5 milionu korun, tak hned dnem následujícím se stáváte plátcem. Nebude tam žádná nějaká probační doba, že ještě měsíc budeme čekat, tak jak se dneska podle zákona čeká, a teprve prvním dnem druhého měsíce následujícího po překročení obratu se stáváte plátcem. Ne, to už prostě nebude. Dnem následujícím po prodeji, kterým jste překročili obrat 2,5 milionu, se budete stávat plátci. Tak další důležité téma bez posunu, kde bohužel teda ministerstvo financí neustoupilo, tak to je oblast nároku na odpočet daně, kde ministerstvo přišlo s dvěma nepříjemnými změnami. První je, že se zkracuje doba pro možnost uplatnit nárok na odpočet daně ze 3 let na 2 roky. A druhá
že pokud nebude uhrazen závazek do 6 měsíců od jeho splatnosti, tak nárok na odpočet daně se státu zase vrací. S tím, že pak, až bude ten závazek uhrazen, tak stát zase ten nárok na odpočet přizná zpátky. Ale v podstatě to, že se musí nárok na odpočet po 6 měsících od data splatnosti vrátit, už je samo o sebe nepříjemné. A ještě navíc v podstatě každý daňový subjekt bude muset za tímhle účelem sledovat, nastavit systém a sledovat to, kdy mu ty závazky vlastně maturují z pohledu toho nového ustanovení zákona a začínají být vlastně vratitelné DPHčka. Jo, tohle bude jako poměrně složitý systém, aby si každý nastavil, pokud samozřejmě nechce platit vše okamžitě do data splatnosti. Ten, kdo platí prostě po datu splatnosti, si bude muset nastavit systém, aby uměl vysledovat právě tuto novou, nebo uměl vysledovat podmínky pro tuto novou povinnost a zjistit, jestli je plní nebo ne. No a třetí oblastí opravy základu daně, kdy zákonodárce, ministerstvo financí, si usmyslelo, že opravy základu daně se nebudou dělat pouze 3 roky od data původního uskutečnění zdanitelného plnění, ale že ta lhůta bude prodloužena až na dobu 7 let. Takže v rukopisy a dobropisy z pohledu DPH budeme listovat i klidně 7. rokem po původním uskutečnění zdanitelného plnění. Tím, že tyto 7leté lhůty se začnou aplikovat i na stávající 3leté lhůty, které ještě na konci tohoto roku budou nedoběhlé. To znamená, bude to nějaké plnění třeba z roku 2022, v roce 2023 bude v polovině zhruba ta 3letá lhůta naběhla, no a ta novela jí pomahem prodlouží na 7 let. No, přepíše je na 7leté lhůty. No a poslední věc asi k těm opravám základu daně. A podle návrhu ministerstva je bude muset provádět i ten, kdo se stal neplátcem, kdo přijal nebo poskytl plnění a nakonec se stal neplátcem, ale v průběhu těch 7 let se změnil základ daně. Jo, tak v takovém okamžiku ty opravy základu daně budou muset tito neplátci provádět též. Bude tam na to vymyšlen speciální mechanismus, budou to provádět prostřednictvím dodatečného přiznání za své poslední daňovací období, kdy ještě byli plátci. Ale prostě budou to muset dělat. To znamená, vemte si to, 7 let neplátce bude muset sledovat, jestli náhodou se nedomluvili nějaké jiné podmínky toho původně uskutečněného plnění, které povedou k změně základu daně. Tak. To je z mé strany pro připomínky té novely vše. Říkám, je to na vládě, vláda s tím bude ještě nějak manipulovat, ministerstvo financí určitě k té novele ještě teď vládě posílá připomínky a žádá, aby se tam změnily. A samozřejmě potom to půjde do běžného legislativního procesu, to znamená v rámci připomínek v poslanecké sněmovně tam budou určitě vyškrtnuto spoustu věcí a bude tam určitě přidáno se spoustu věcí. Takže uvidíme, povídáme si o tom v září. Tak ode mě vše, předávám slovo Terce. Dobrý den ještě jednou. Já bych se, jak jsem avizovala, krátce chtěla zmínit k aktuálnímu vývoji v České republice, co se týká implementace takzvaných dorovnávacích daní. Pojďme si jenom připomenout, o čem vlastně koncept globální minimální daně, někdy taky nazvaný jako pilíř 2, a u nás dorovnávací daně, o čem to je a co to vyžaduje. Jedná se vlastně o globální OECD koncept, přístup. Jehož cílem je zajistit, aby nadnárodní skupiny s konsolidovanými příjmy nad 750 milionů euro v každé zemi, kde působí, zdaňovaly minimálně efektivně 15%. Ten přístup je zajímavý minimálně pro nás v Čechách v tom, že vlastně těch 15% se počítá takzvaným
blending přístupem, to znamená, že se jakoby poměří nebo zprůměruje veškerá přítomnost v té zemi všech jednotek, všech stálých provozoven, všech entit a td. Jsou tam určité výjimky, samozřejmě, které se týkají jednak těch povinností, ať už z pohledu de minimis, nebo z pohledu třeba různých specifických joint venturů, minoritních podílů a podobně. Velkým tématem jsou taky přechodná, nebo řeknu taková přechodná dočasná pravidla safe harbors anebo neboli bezpečných přístavů. Jejich cílem je vlastně usnadnit náběh a nějakým způsobem ten složitý reporting, takže se bude vycházet třeba z nějakých dat, která jsou primárně v country by country reportingu, anebo třeba v konsolidovaných finančních výkazech. Ten globální pilíř 2 byl vlastně v rámci EU implementovaný jednotnou směrnicí, která se schválila pod českým předsednictvím na konci roku 2022. Tím, že byla implementační lhůta roční, Česká republika tu implementační respektive transpoziční lhůtu stihla a na konci roku 2023 to transponovala do velmi obsáhlého komplexního samostatného nového zákona, zákona 416 z roku 2023 o dorovnávacích daních. Ten koncept vlastně původně funguje s tím, že máte primární pravidlo, pravidlo pro zahrnutí zisku, které se uplatní na úrovni té konsolidující entity skupiny a vlastně mělo zohlednit všechny ty země pod sebou. S tím, že ty země, které netransponovaly pravidla pilíře 2, tak se případně mělo uplatnit výhledově sankční doplňkové pravidlo. V průběhu schvalování a v průběhu těch různých jednáních tam nicméně vstoupil, já říkám, zvaný prvek změny, game changer, a to byla možnost dát zemím, jednotlivým zemím, která ta pravidla implementují, právo dodanit ten rozdíl, který do těch 15% zbyde na lokální nižší, že jo, úrovni těch jednotlivých společností, dceřiných společností a těch jednotlivých subjektů níže ve struktuře. Tady té možnosti, tady ta možnost se nazývá vnitrostátní dorovnávací daň a pokud je implementovaná v souladu s těmi pravidly, tak se bere, že je jako kvalifikovaná. Někdy se taky používá ta zkratka QDMTT. Celý ten projekt, vy co to sledujete nebo to řešíte ve vašich firmách, skupinách, tak víte, že je velmi komplexní. Navíc prostě pořád běží, už několik let OECD pracuje na různých výkladech, upřesnění těch pravidel, právě i těch safe harborech. A k tomu vlastně vzniká jakoby další úroveň při té lokální implementaci z pohledu různých specifik, jak k tomu země přistoupí, jestli to stíhají, nestíhají a podobně. Ta účinnost pravidel je od 1. ledna 2024, takže vlastně už tady za tenhle rok, který běží, tak poprvé budou subjekty z těch velkých skupin podléhat tomu reportingu. My si pak řekneme, jako jak se uvažuje s těmi časovými rámci, přičemž ty, jakoby řeknu, doplňková pravidla, bo to doplňkové pravidlo se předpokládá s časovým posunem, nicméně stále ještě je spousta států, která ta pravidla netransponovala v rámci EU, se pořád snaží ještě nějaký návrh legislativy třeba vytvořit Polsko nebo Portugalsko, takže i v rámci EU vidíme, že prostě tam jakoby se ta transpoziční lhůta úplně nestíhá, otázkou, jak to pak bude třeba s tou účinností, ale zejména velký hráči typu Spojených států a podobně, tak tam ta pravidla zatím pořád neplatí, což ještě přinese další prvek do té komplexity celé té skupiny. Tady máte jenom pro ilustraci, pokud byste se tomuto tématu chtěli více věnovat nebo se mu věnujete, tak je vlastně shrnutý, co už ze strany OECD bylo publikováno. Kromě těch modelových globálních pravidel a prvního komentáře, tak vlastně i potom průběžných dalších updateů a konsolidovaného komentáře, který vyšel letos na jaře, různé takzvané AGčka, neboli Agreed Administrative Guidance, jakási metodika, která taky byla aktualizovaná a průběžně se doplňuje. Teďko v květnu byla avizovaná další verze, potažmo bude asi až teďko během června, možná později. Už byl zveřejněn i návrh toho globálního informačního přehledu,
A stejně tak byly vlastně doplněny i nějaký dodatečné informace, které se týkaly právě safe harbors, těch bezpečných přístavů a nějaký třeba i implementation handbook jako shrnutí. Když se to vyčíslí, tak je to přes 1000 stran velmi chutného čtení. To, co je potom potřeba v rámci Evropské unie dořešit a čeká se někdy po létě, jestli OECD vyjde s nějakým prvkem jako vzoru XML, tak je i postup pro výměnu informací, který má minimálně v rámci EU fungovat na bázi automatické výměny. To znamená v těch zemích, kde se podá za skupinu vlastně ten globální informační přehled, tak by to mělo jít do automatické výměny všech zúčastněných zemí. A potom v těch lokálních zemích zase, když podají jenom ten domácí přehled, tak by to mělo být schopný tady v rámci té automatické výměny cirkulovat. Předpokládá se, že se to udělá v rámci novelizace té směrnice o výměně informací, která už je taková notoricky novelizovaná, takže zda to bude jako DAC 9 nebo DAC 10, nebo jaké to bude mít číslo, závisí na tom, jak se to časově stihne. Potřeba stihnout to je ale poměrně urgentní, protože jestli už se to má vlastně ke konci roku 2025, potažmo 2026, podávat, tak vlastně musí ten režim už nějak běžet. Tak, pojďme se podívat na Českou republiku. Zmiňovala jsem samostatný zákon, transpoziční lhůtu jsme stihli, to znamená, tam nemusíme řešit to, jestli je to ústavní nebo neústavní, normálně už to platí od roku 2024. Máme u nás i některé skupiny, které vlastně nemají úplně jasno nebo nesplňovaly to kritérium obratu od roku 2024 nebo řeší, jsou někde na hraně, jak to budou splňovat. Tam je důležité si říct, že byť je to stejná hranice jako pro country by country reporting, tak ty podmínky jsou trošku jiný toho testování, zatímco pro country by country reporting v podstatě, když tu hranici splníte jeden rok, tak už za druhý rok vlastně podáváte. Tak to, co se testuje v rámci tady toho pilíře 2, tak jsou vlastně naplnění těch podmínek ve dvou v rámci 4 zdaňujících období. To znamená, ten rámec, ta hranice se testuje jako trochu šířeji. Česká republika samozřejmě využila tu možnost té obce, to znamená stanovit si kvalifikovanou vnitrostátní dorovnávací daň, a někdy se jí taky říká česká dorovnávací daň, tak, aby vlastně ten případný rozdíl byl dodaňovaný tady v České republice. Zatím jsem se tedy upřímně nesetkala ze zemí, která by tady tu obci nevyužila. Myslím si, že je to velmi problematické do toho nejít z pohledu, řeknu, politicko-ekonomických, protože vzhledem k rozpočtům jednotlivým zemím samozřejmě přenechat výběr daně jiné zemi je poměrně problematické. To, co už je jasné, že správcem daně bude specializovaný finanční úřad, formuláře by měly být k dispozici elektronicky. A v podstatě jsem zmiňovala pro nás poměrně zajímavý ten per country přístup a jakým způsobem se to vlastně nakonec v České republice bude vlastně provádět, jako jestli vlastně bude možný za všechny ty entity podat něco dohromady nebo si určit nějakého zmocněnce, případně jako jestli tam bude povinnost podávat ta přiznání zvlášť. Každopádně ta kalkulace se bude dělat vlastně jako rozpadem za jednotlivé entity, ale testování té efektivní daňové sazby za úroveň celé jurisdikce. Když se podíváte do toho českého zákona, tak hnedka na začátku máte vymezeno, že dorovnávací daní, v paragrafu 3 se rozumí přiřazovaná dorovnávací daň, v angličtině ta EER, to znamená ta, co se uvaluje na úroveň té, řeknu, konsolidující matky, té konsolidující jednotky a za celou tu skupinu. A proti tomu je vedle ta vnitrostátní, neboli, jak jsem zmiňovala, česká dorovnávací daň, která je ta lokální. Tak, podle toho je vlastně důležitý navázat. Zmiňovala jsem, že ten text je hutný, je vlastně nutný jako víc nějakých definic, protože jinak se to velmi špatně čte a orientuje se v tom zákoně. Ale když se pak podíváte na ty reportingové povinnosti, tak v podstatě jsou dvě.
Jedna je informační přehled a jedno je daňové přiznání. Ta zpráva je řešena potom v těch zadních částech zákona. Informační přehled v paragrafu 129 a daňové přiznání v paragrafu 132. Běhuje teďko novela, tak je možné, že ve výsledku se ještě malinko třeba změní to číslování, ale v podstatě ta logika je asi taková, že ten informační přehled je zase rozdělený na to, jestli se jedná o poplatníka té české dorovnávací daně anebo té přiřazované dorovnávací daně. A podle toho jsou tam nastavené i lhůty, přičemž ten poplatník přiřazované dorovnávací daně na té konsolidované úrovni, tam to vychází z termínu, který vlastně vychází z toho OECD konceptu, kdy se počítá z 15 měsíci od konce toho období pro první období prodlouženo o 3 měsíce na 18 období. Tím, že tam bude automatická výměna, tak v ostatních zemích by měla stačit jenom notifikace, kdo to podával. Oproti tomu u té české dorovnávací daně, tam ta lhůta je nastavená vlastně toho informačního přehledu i na lhůtu pro podání přiznání, to znamená, není tam specificky určená, jde to referencí. Zase je tam otázka určité notifikace, ale v současné době v připomínkovém řešení se ještě ta lhůta řeší, zda se bude nějakým způsobem prodlužovat, protože těch 10 měsíců, což je společná lhůta, je v podstatě jedna z nejkratších lhůt v rámci Evropské unie a světa, co jsme zatím zjišťovali. A opravdu, pokud se na to mají poplatníci připravit a ty informace mít k dispozici, tak je téměř nemožné to tady do té doby stihnout tak, aby to prostě odpovídalo těm finálním číslům i za celou skupinu, protože některé ty čísla bude nutný jakoby přebírat z těch konsolidačních pravidel. Nejspíše. Daňové přiznání by pak mělo následovat u té přiřazované dorovnávací daně, tam nastavených 22 měsíců, a u té české dorovnávací daně už jsem zmiňovala ten společný termín, který je v diskuzi. Krátce jenom si zmiňme, v tom připomínkovém řízení v podstatě MF doplňovalo průběžné ty administrative guidance, které vznikaly v mezičase, opravovalo nějaké technikálie, které tam byly, a nějakým způsobem zpřesňovalo a vymezovalo ty definice. Co jsme za komoru daňových poradců dávali připomínky, tak jsme se tam snažili minimálně v této chvíli zohlednit prostě nějaký přístup i k těm termínům pro ta podání a nějaké, řeknu, jasnější definice, protože někdy je velmi problematické v tom zákoně prostě najít odpověď na konkrétní dotaz, protože to je tam přereferovaný do ostatních paragrafů nebo do důvodové zprávy, to znamená tak, aby to aspoň trošku bylo nějakým způsobem průchozí a bylo z toho možnost něco vyčíst a připravit. Zároveň se tam vlastně nějakým způsobem doplnily i nějaké správní věci typu opravného dodatečného informačního přehledu, tak jako jste zvyklí u daňových tvrzení. Otázkou je, jakým způsobem proběhne vypořádání připomínek, který by mělo být teď během června, a pak počítáme, že se novela dá do legislativního procesu. Vzhledem ke komplexitě a předchozím zkušenostem s tím samotným zákonem nepředpokládáme, že by v poslanecké sněmovně k tomu měla být nějaká sofistikovanější debata. A teďko předávám závěrem slovo Katce. Omlouvám se, že jsem jí uzmula kus času, ale věřím, že vám shrne krásně dotační novinky, které jsou aktuální. Děkuji. Tak děkuji, Terko, nic se neděje. Já myslím, že to zvládneme projít i za kratší čas, než je ta čtvrt hodinka. Samozřejmě, pokud byste k jakémukoliv tomu našemu tématu měli dotazy, tak se na nás neváhejte obracet, kontakty promítnu záhy po svém tématu. Tak co se týká dotačních novinek, zde jsme se připravili poměrně zajímavou aktualitu, která je něco málo přes týden stará. Byl zahájen příjem žádostí v rámci programu nebo výzvy úspory energie, která je klasicky vyhlašovaná pod operačním programem Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. V rámci této výzvy, která je poměrně zajímavá, protože v ní můžou čerpat jak malé, střední, tak ale i velké podniky bez omezení počtu zaměstnanců nebo velikosti obratu či aktiv. Tak předmětem té výzvy a nebo podporovanými aktivitami a činnostmi jsou taková dva hlavní témata.
Jedním z nich jsou úspory energií na budovách, to znamená, pokud vy budovu chcete zateplit, vyměnit v ní okna, zateplit střechu, zmodernizovat osvětlení, to bývá takový obvyklý projekt. Pokud chcete vyměnit třeba vytápění, chcete změnit, přejít z plynu na tepelné čerpadlo a podobně, tak by se vlastně vás se týká ta aktivita číslo 1. Pak je tady aktivita číslo 2, pod kterou jsou zahrnutá ta zbylá opatření, mezi které patří velmi zajímavá výměna výrobních technologií. Protože nákup jako samostatných výrobních technologiích jako takových, zde není úplně mnoho programů, ve kterých by byste něco podobného mohli financovat. Pro velké podniky není téměř nic. A zde právě pokud vy uspoříte energii nebo přímé emise CO2, tak si můžete právě nárokovat i výměnu těch výrobních technologií. A samozřejmě jedná se i o další úsporná opatření, typu pokud chcete využívat odpadní energii, patří sem třeba výměna kompresorů, to bývá velmi častý projekt, chcete zavést nebo modernizovat své systémy měření a regulace energií, tak vše toto můžete zahrnout vlastně do svého projektu, který podáte v rámci výzvy na úspory energií. Ta výzva bude otevřená poměrně dlouhou dobu, i bude otevřená až do října příštího roku, 2025. Je v ní alokováno celkem 5 miliard korun, takže poměrně velký objem peněz. Bude velmi zajímavá i míra podpory, kde to rozmezí je poměrně široké, 30 až 80%. A zde závisí na mnoha faktorech, na jak vysokou míru podpory dosáhnete. Jedním z těch faktorů klasicky bývá to, jak velkým podnikem jste, zda jste malý, střední či velcí. A dalším tím kritériem je, v rámci jakého regionu vy tu svoji investici realizujete. Jenom pro připomínku připomínáme, že v rámci OP tak nelze financovat realizaci projektů v rámci hlavního města Prahy. A co ještě ovlivňuje tu míru podpory, je také to, jaké úspory například v rámci těch rekonstrukcí budov vy dokážete dosáhnout. Protože minimum té úspory, abyste vůbec byli způsobilí pro to načerpat tu podporu, tak minimum úspory je 20%. Tam dosáhnete na nějakou minimální podporu, například ve výši právě těch 30 nebo 35%. Ale pokud dosáhnete už úspory ve výši 40%, tak ta míra podpory se vám poměrně pěkně zvyšuje a pro velký podnik tam může ta míra podpory být třeba až 60%. Na co nesmíme zapomenout u tohoto programu, tak je to, že u jakýkoliv výdejů, které přesáhnou 2 miliony korun, je potřeba dělat výběrové řízení, takže určitě doporučujeme se zamyslet i třeba nad tím, jak veliký vy ten projekt máte. Ono pokud ten projekt je malý, tak ne vždy se třeba vyplatí ta administrativa spojená s načerpáním té dotace. A pokud je ten projekt zase velký, tak je potřeba myslet na ta výběrová řízení. Takže doporučujeme se zamyslet i nad tím, co vás třeba čeká pak v rámci realizace toho projektu, jaké všechny dokumenty budete potřebovat k žádosti o dotaci. Připomínám, ty úspory energie už to byly i historicky, takže možná víte, ale jenom pro připomínku je pro podání žádosti potřeba mít vypracovaný energetický posudek, protože vy se v rámci té žádosti o tu dotaci zavazujete k té míře úspory, kterou právě deklaruje ten energetický posudek, který vy na začátku přikládáte. Na konci se pak dokládá znovu energetický posudek, který vlastně potvrdí to, že té úspory energie nebo úspory CO2 bylo vlastně na konci toho projektu dosaženo. Tak, to je jenom v rychlosti tedy o úsporách energií. My už jsme se tomuto programu jednou věnovali. V rámci našich technických webcastů, že jsme schopni poskytnout i individuální konzultace. Tak, v tuhle chvíli bych vás ještě ráda pozvala na naše další akce, které pořádáme. Můžete se na všechny podívat na našich stránkách akce.deloitte.cz.
Tak tou nejbližší akcí bude webcast týkající se nových standardů IFRS. A hned následující den, 12. června, budeme pořádat zase pravidelný webcast týkající se aktuální daňové judikatury v praxi, kde, myslím, bude i právě Terka, která dneska mluvila. Takže vás srdečně zveme, můžete se přihlásit přes ten QR kód, který máte před sebou na obrazovce. Zde už slíbené kontakty na nás. Pokud by vás cokoliv napadalo, můžete nám klidně i zavolat nebo napsat e-mailem. V chatu jsme zahlídli pár dotazů, ale budeme se jim asi věnovat spíše individuálně, protože se jedná o poměrně konkrétní dotazy. Ještě na závěr bych chtěla poprosit, zda po ukončení tohoto webcastu zůstanete ještě v tom okně, zobrazí se vám takový průzkum, dotazníček o spokojenosti s akcemi, které tady v Deloitu pořádáme, konkrétně teda s tím dnešním webcastem, a budeme rádi za vyplnění tohoto formuláře. Tak moc děkujeme. A budeme se těšit zase někdy naslyšenou na dalším pravidelném technickém daňovém webcastu. Naschledanou.